Dobrý den, v dnešním videu si ukážeme, jakým způsobem se úspěšně registrovat do internetové peněženky Perfect Money. Tato peněženka má výhodu oproti Liberty v tom, že lze do této peněženky vkládat větší investice již pomocí bankovního účtu, což u Liberty není možný, tam můžete pouze přes směnárnu. Takže proto je tahle peněženka také výhodnější. Nemá ani takové poplatky jako Liberty, takže opravdu ji doporučuji, záleží jen na vás, jakou peněženku si vyberete. Takže jak se zaregistrovat? Kliknete na link, který je pod videem, najdou vám registrační stránky, kde vypíšete své jméno, já vypisuju přítelkyni, protože já už zaregistrovaný jsem. Vše opět vypisujte bez háčku a bez čárek. Město, adresa není povinná, vybereme stát, směrovací číslo, váš e-mail, telefonní číslo s předvolbou píšeme plus a předvolba vašeho státu. Necháme možnost personál, dále vypíšeme heslo, znovu zopakujeme, doporučuji si vše někam zapsat do notesku, do sešitu, protože v případě ztráty hesla musíte pak zasílat kopii občanského průkazu, jinak vám heslo nesdělí. Zde opíšeme kód, pokud ho nemůžeme přečíst, vygenerujeme si nový. Přečteme si všeobecné podmínky. Pokud souhlasíme, zaškrtneme souhlasíme, dáme registrovat. V tento moment vidíme, že vše proběhlo v pořádku, takže jdeme na e-mail, který jsme zde zadali. Jak vidíte, došly již instrukce. Kde jsou nějaké všeobecné věci. Ve druhém e-mailu máte již svoje ID číslo, které doporučuji si opět také poznačit do sešitu. S tímhle ID heslem a vaším heslem se můžete do peněženky přihlásit. Takže si to ukážeme, kopíruju si číslo. Do peněženky se přihlašujeme přes login. Vložíme ID číslo, napíšeme heslo, které jsme si zadali. Opět napíšeme kód
a dáme autorizovat. V tento moment jsme se úspěšně přihlásili do své peněženky. V dalších videích si ukážeme, jakým způsobem lze s touto peněženkou pracovat, jakým způsobem lze vkládat a vybírat peníze a jakým způsobem i na této peněžence vydělávat. To by bylo pro dnešek teda asi vše. Děkuji vám za pozornost a budu se opět těšit. Nashledanou.